Ljóðbyð eg allar kindur, meiri og minni, mögu heimd allar. Viltu að eg val... Dát pryč, toto je čistě alko session. Okay, so once again, please. Ещё раз. Забили. How was it or was it not? For only the ruby sea. There was wine by a hole, there's lettuce water. Was there not? Ty vole, to je fakt koňak. Tam u řeky. Ljóðbyð eg allar kindur, meiri og minni, mögu heimd allar. Viltu að eg valföður vel fyrir telja, fornspjöll fýra þau er fremstu mann. Þá gengur eigin öll á rök, stólakin heilög góð og það gættust. Nótt og niðjum nöfnum gáfu morgin sétu og miðjan dag. Undorn og aftan árum að telja. Dobrý večer. Tak už, no. Prosím vás, já mám dnes velmi milou příležitost přivítat mezi námi básnířku a dnes již kmenovou autorku nakladatelství Větrné mlýny Janu Orlovou. Jano, dobrý večer. Tak dobrý večer a abychom si tu besídku trošku zpříjemnili, tak já tady hned z kraje tady rozloju nápoje. Tak já jsem ti chtěla taky nalít, no, ale no dobře. Jana Orlová vydala svoji první sbírku v roce 2013, jmenuje se Čichat oheň a je to kniha, která by klidně mohla vyjít v 90. letech nebo v 0. letech. Je to taková lyrika, metaforická. Svou současnou podobu našla a stále ji používá i ve své nové sbírce, ale napřed ji našla v roce 2017 ve sbírce Ujedě, to je to sbírka, kterou také vydali Větrné mlýny. V této sbírce nebo v této nové poloze se básnířka jako orlice vrhá na něco úplně jiného, než můžeme v současné české poezii dnes číst. V čem je Jana Orlová podle mého názoru jiná? Je to sex. Je to téma sexu, o kterém básnířka píše nezvykle otevřeně, nebal bych se použít slova perverzně.
A ve svých popisech sexuálních scén a různých sexuálních procesů a vzpomínek na mnohé a mnohé soulože, na nejrůznější způsob napříč genderem, se vydává na něco, co si myslím, že v české současné poezii nemá moc obdoby. Pokud bychom měli Janu Urlovou s někým nebo s něčím srovnat, tak se domnívám, že je ne napodobitelkou, ale jakousi následovnicí Bondyho přítelkyně a milenky slavné Honzy Krejcarové. To byla v 50. letech naprosto brutální básnířka, která se vyjadřovala nejen veršem, ale také prouzou a v dopisech především tomu Bondymu. Byla to dcera slavného architekta Jaromíra Krejcara a novinářky Mileny Jesenské. Jana Orlová je trochu jiná než Honza Krejcarová alias Černá. Myslím si, že je více metafyzicky založená a ty její básně mají jakýsi metafyzický rozměr, i když velmi skrytý, a její poezie má jakési okultní pozadí, o kterém se moc neví. Současná kritika, nebo spíš recenzenti, protože o současné kritice jako strukturované jako vědě se nedá dnes moc hovořit, tak tato kritika se chytla především diskurzu feminismu, do kterého se snaží Janu napasovat. Jana se vůči tomu sednatě omezila především ve tvaru v roce 2019 ve skvělém rozhovoru, který doporučuji. Ani bych neřekl, že se vůči tomu vymezuje, spíš od toho udělala jakýsi odstup. A i v tom je Jana Orlová velmi svébytná a neobvyklá a řekl bych i trochu heretická. Miguel de Unamuno, což byl španělský filozof, takový španělský Nietzsche, říkal, že hereze je myšlení na vlastní pěst, takže Jana si ty své literární básně a výtvory řídí sama a myslí na vlastní pěst. Já jsem z toho úplně dojatá, ale myslím si, že jsi málo nalil. To je možný, takže na zdraví, ano. Ještě jednou tě vítám. Na zdraví. My jsme se rozhodli, že pokud možno, to celé vypijeme. Ale uvidíme, jak se nám bude dařit. Já bych, prosím vás, já jsem si udělal ještě v rámci přípravy takovou věc, že jsem si na takový svůj projekt, že se žijím jako architekt, tak jsem si napsal některé, nebo vypsal některé verše Jany Orlové a já se jí vždycky teď zeptám nějakým veršem a ona na to bude reagovat. No, nemáme to připravené, no, tak uvidíme, co z toho vyleze. Takže ano, jeden z svých veršů zní takto. Představuju si dlouhý, silný orgazmus. A silný orgazmus. Ať jsem kdokoliv, ať budu kdokoliv. Kým si ve svých básních i v těch sexuálních scénách, i když samozřejmě lyrický subjekt nebo epický subjekt by se neměl ztotožňovat s autorem nebo s autorkou, ale přece jen. Já si ti říkám, že když se blbě zeptáš, tak na sebe vyliju to víno, takže začínám, jo. Fakt blbá otázka, jako jo. Takže já prostě tady prostě začínáme. Mě to celé vyliješ. No se si prostě nepiješ, tak... Já si teda dolij. No dolij si, no. Ne, já narážím na to, že vlastně v těch básních se objevují různé polohy, že ten lirický subjekt se objevuje chvíli v nějaké dominantní, dost brutální poloze, potom v nějaké romantické, jednou si muž, jednou žena. Tak mě zajímá tady tato poloha. No tak dobře, tak já odpovím. No.
Jako, tak myslím si, že ta moje poloha je, jak jsi správně řekl, mnohačetná a že jako v sobě, že jsem takové projekční zrcadlo, že vlastně dost záleží, jak je čtenář založen a to si do mě projektuje. Že mám jako tu svoji prostě takovou nevinnou část, mám prostě tu mateřskou část, pak jsem prostě jako ta děvka, jak to rád říkáš, tak to všechno tam je. Já jsem to jenom vyčet, jako vlastně. Ne, a kdyby ses měla srovnat teda s tou Honzou Krejcarovou, tak já si myslím, že tam jakýsi rozdíl je, když vím, že na ní navazuješ a že ji obdivuješ a já sám obdivuju tu odvahu vlastně přímo na ní v té poetice nějak pokračovat. Ale jako já si myslím, že to, promiň, že přerušuju, jakože obdivuju, nejsem si jistá, jestli je to správné slovo, určitě mě inspirovala, myslím si, že opravdu, že to výrazný hlas v české poezii, který není úplně doceněný a že samozřejmě je potřeba to vnímat kontextuálně, že to, co psala prostě v 50. letech, v jaké byla situaci, že byla prostě dcerou Mileny Jesenské, v jakém vlastně vyrůstala prostředí, že prostě bydlela neustále po nějakých tetách a s čím se setkávala každodenně, že prostě nějak jakoby pašovala nějaké dopisy ze zahraničí, je už jako dítě, jo, takže prostě to, myslím, že je dobré si jakoby uvědomit, že ona vyrůstala velice nestandardně a potom to, co psala, bylo taky velmi nestandardní. Takže nedá se říct, že bych se v ní jako vzhlížela, ale její literární výraz je rozhodně ojedinělý. Ty jsi někde napsala, v nějakém rozhovoru si odpovídala, že se snažíš, aby vlastně tvé otevřené sexuální scény nevyzněly trapně, nebo aby, že vlastně psát o sexu je nesmírně těžké. Dokonce myslím, že časopis Reflex vyhlašuje každoročně takzvaný bad sex, že jo? Znamená nejhorší sexuální popis. Jeden můj kamarád, spisovatel, kterého tady nechci jmenovat, říkal, že z toho důvodu vůbec se nepoužívá sexuální scény ve svých románech. Použil ho jednou a hned to vyhrál. Tak nebudem ale říkat, kdo to je, ne? Nevyhrál, podle něho nazvali tu ten headline, Vitas ho, se to myslím jmenovalo. Takže jako tvůj postoj, nebo tvůj výraz je velmi, když to člověk pozorně čte, tak je velmi strukturovaný a je tam několik rovin. Já si myslím, že toto je hlavní princip, kterým se vyhýbáš té trapnosti. Je tomu tak? Já už se nechci polívat, no. Ano, jako rozhodně vlastně jakože to, že píšu o erotice nebo o sexu, tak vlastně ta moje pozice je poměrně promyšlená, jako odvolávám se třeba na teorii transgrese od Bataille, a to znamená, že jakoby ta sexualita je možnost, jak sama sebe přesáhnout. To vlastně jakoby nejjednodušší způsob, jak se dostat do nějakého mezního, dejme tomu duchovního, i když to slovo jako dost profanované, zážitku, čímž vlastně navazuju na to, co jsi říkal předtím. Jo, takže pro mě ano, to, jak o sexu píšu, je rozhodně nějaká vědomá volba. Není to žádný deníček, není to přepis mých sexuálních dobrodružství, mám víc než základní školu a uvažuji o tom literárně, filozoficky, psychologicky, cokoliv si tam chci dosadit. Mě tam zaujala jedna taková poloha, která se objevuje spíš v tvých, nebo viditelněji se objevuje v tvých performerských vystoupeních. Já si vzpomínám na jedno tvé performerské vystoupení, tuším, že to bylo v Litvě nebo v Lotyšsku, kde jsi nechala překládat nějaké staré babylonské texty a pak si v nějakém kýblu pálila nějaká přání lidí. Tvá poezie pravděpodobně něco podobného, ten, jak jsem to nazval, metafyzický rozměr s okultním pozadím bude taky obsahovat, i když je veskrze soudobě civilistní. Tak moje pojetí rituálu je velmi, velmi eklektické, to znamená, že jako rituál je něco, co děláme vědomě s nějakým záměrem.
Takže jako to, co tady děláme, vlastně je taky velmi rituální. Takže to jenom jako doplňuji vlastně to moje pojetí rituálu a vůbec té metafyziky je veskrze civilistní, ano. Dobře, tak možná bude nejlépe, když nám něco přečteš. Já si myslím, že jsme kecali dlouho. A ty prostě okamžitě se doluješ, a normálně se vypiješ, jo? Teďka. No já už jsem si dolila, ale víš, ty ne. Takže, ne, my jsme si řekli, že to vypijem, tak já ho musím trošku jako to. Takže, oni píte taky. No, právě. Na stůl, vy nám tím pištíte, že vy vysíláte. Aha, já jestli vám pomáhá mít to v roce, tak můžete mít tenhle. Jo, tak děkuju. Já nevím, jestli to si jo. Tak, tak já jsem prostě pištěla do živého vysílání. To je průšvih a pištěla jsem dlouho. Takže já vám přečtu něco z toho, o čem jsme tady mluvili, aby teda bylo jasno. Já jsem ten, kdo prosí ďábly, poslouchám jejich říhání. Zlomyslně se zastavuju v řeči jenom tak, aby dech nepoznal pauzu. Miluju peklo jako chleba s máslem. Trhám intelekt směrem dovnitř. Jako dítě jsem nechápala, proč nejsem muž. Lepší než muž je už jenom čarodějnice. A to jsem hledala, nemohla jsem to najít, tak jsem přečetla něco jiného. Tak. Představuju si dlouhý a silný orgasmus, ať jsem byla kdokoliv, ať budu kdokoliv. V ložním prádle z krystalků soli, sama tě prohmatám, sama ti ulevím. Záříš na stole s nohama roztaženýma. Bratr Luna se ti zajídá, že? Tady visí, urousaný, od krve ještě, můžeš ho vykouřit, ještě to lze zlepšit. Vylévám se ti do úst, jako si jiní vylévají srdce. Cestou do černého kostela nesmíš se křižovat. Ještě něco tady tematického tady najdu. To je velmi tematické. V ledničce mám pleťovou masku a nic víc. Dobrý, no. Co teď? Musíš se ještě něco zeptat. Tvá poezie bývá tou kritikou označována, že je střípkovitá. Mě to zaujalo, protože ty vlastně zachycuješ jakýsi fragment bytí. Každý básník má určitou úzkou cestu někdy nezachytává úplně všechno a ty vlastně píšeš ani ne tak celistvě, jako spíš demonicky rozbitě. A hezké, díky. Takhle zachycuješ ty své sexuální prožitky, procesy, děje, tragédie, ale také jistý sexuální humor a to formou střepu, bych řekl. Jo? Že to je takový střep. Je to jistou tvojí úsporností jazykovou, že vlastně jak se snažíš vyhnout té trapnosti a jakési i verbalitě, že jo, tak že hledáš ten výraz tak úporně, že to zkrátíš na nějakou velmi krátkou báseň, která je lirická? No ne verbalitě, ale verbalismu. A ano, že jo, tak já jsem byla nějakou dobu docela ovlivněná Zenem, takže jako takové nějaké, prostě takový podivný vliv haiku tam je a samozřejmě prostě ta Krejcarová, že jo, ten Bondy a ten prostě trapný realismus, trapná poezie, ale zároveň, že jo, ty fragmenty, mě se teďka jsem pochopila, že já tak kromě toho, že píšu tady ty prasárny, tak se zabývám teorií výtvarného umění a mám tam takovou jako teorii, kterou vás vůbec nebudu teďka jako zatěžovat, že jo. Ale je to jako teorie fragmentární autenticity. To znamená, že vlastně člověk autentický může být jenom v určitých fragmentech, jenom v určitých výsecích, protože jako
být autentický jako kontinuálně vlastně velmi, velmi náročné a člověk jako autenticky jedná jenom ve chvíli, když je jako překvapený nebo když se děje prostě něco, s čím nepočítá. Jo? Že to je ta jakoby podle mě opravdová autentická reakce. Takže vlastně jako to, se to stahuje zároveň i té poezii, že to jsou jako ty střípky autenticity, ta fragmentární autenticita v poezii. Napadlo, že vlastně nejslavnější básnířka Sapfo, že po ní zbyly ty střepy na těch vázách, které jsou oblé, a ona tam psala, že jo, ty své překrásné básně a že vlastně ty džbány, že jo, byly kulaté, byly zaoblené a to vlastně ta zaoblenost ten text zakřivovala a deformovala, což je takový jako princip okultního ďábelského způsobu, takzvaný klifotický zápis se tomu říká, prostě zrcadlově zakřivené ďábelské rozkoše Jany Orlové, takhle to vnímám já. Já to trošku přeháníš, tak si jakoby ďábelské, no tak záleží právě, jak je člověk jako uspůsoben, že jo, tak takový prostě, že jo, jako bigotní katolíci to vnímají asi trošku jinak, jo, ale... Takže i katolíci mohou být brutální, že jo? Katolíci jsou nejbrutálnější, jako to víme, jo. Tak já bych zase něco přečetla. Já tady mám takovou báseň, a ty pí. Já tady mám takovou báseň, která byla publikována Markem Timkem, který to náhodou poslouchá, jako zdravím, a dával to, jak se to jmenuje ta skupina. Chvilka poezie pro každý den, tak to víte, to taková žumpa trochu, no. Ale je to jako vlastně fajn, jo, a pořád se tam opakují stejné diskuze, když se tam přidá něco, jako, co se nerýmuje, jo. Ale byla tam tato báseň, jo. Stávkovala bych jen za anální uspokojení pro všechny. Mě to velmi, velmi zaujalo, protože to mělo nějakých 200 nebo 300 komentů, já už to prostě nepamatuju, ale bylo to mnoho, jo, to je princip jeden, že to bylo mnoho a že tam nějací lidé samozřejmě říkali, že to je strašné, že jo, a kam se ta česká poezie nebo vůbec poezie jako dostala, jo, jako jestli něco takového prostě považujeme za poezii. A pak tam byli lidé, kteří to tak velice jako srdnatě interpretovali, že to je jako o tom českém vlez do prdelkovství, a že to je prostě úplně dokonalá sociální sonda. A někdo říkal, že jako vlastně v té básni hovořím jako o svých sexuálních preferencích. Někdo říkal, že to je prostě metafora dnešní doby. Tak prostě ta slovní úspornost má klady i zápory. Tak já si myslím, že většina lidí to nepochopila nebo nepřijala jako jistou formu milostné poezie, jestli to takhle můžu nazvat, považuješ se za autorku milostné poezie? Sorry, to je tvoje interpretace, to básně není milostná poezie. Jo, jste asi, no, ale to se z něj mohl zeptat fakt předtím, no. Já se nepovažuji za autorku milostné poezie. Jasně, takže se nejedná o eros, ale o sexus. Jo? Tak, perversus. Perversus. Ale jako ten perverzus, jako ten intelektualizovaný perverzus. Ono to totiž v dnešní literatuře se dost často objevuje, ale hlavně bych řekl v takové té hermetické nebo okultní, že dejme tomu tak od těch nultých let, hlavně to vychází v nakladatelství Vodnář, knihy třeba od dnešního bestselleristy Josefa Kariky, který napsal Zóny stínu. To je taková kniha, která studuje... Myslím, to nikdo nebude znát. Která, já vím, že jo, a jenom abych to uvedl trochu, tak vlastně tyto knihy sledují tu temnou stránku různých fenoménů. Já jsem to nazval tady i v souvislosti s Janou fragmentu bytí. Jo. Ona si zrovna vybrala tematicky, nebo její génius básnicky si vybral právě ten perversus, to se mi líbí, protože není jenom eros a sexus, ale je taky perversus, to jsem myslela, možná je to blbost. Jo, to ale... teď ne, to není blbost, to je skvělé k tobě. Takhle by se měla jmenovat třeba ta recenze, možná další. A takže vlastně tato poloha umožňuje jakési hlubinnější ponory a reflexe
lidské erotiky, milostného rozměru lidského života. Tak, takhle vnímám já tvoji poezii. Jo, já si hodně kladu jakoby otázky, přesně, jako vlastně existenciální, existencialistické zároveň, jako co je možné, kde jsou hranice, a prozkoumávám tu sféru. Takže si něco přečtu, že jo, aby jsme tady furt neblábolili jenom. Přesně, otevři to a něco mi vyber. My jsme si řekli, že chceme udělat jako extrémně uvolněné čtení. Že prostě si to užijeme. No a kterou? Vpravo. No tu už jsem četla. Tak vlevo. To je blbá, tak jinou. Ne? Tak dobře. Tak já vám to také dobře. Ne, prostě... Jaroslav Erik Fridž říkal, že básnická sbírka musí mít několik blbých básní. No, já, jako ono to funguje dobře, když to čtete celé, ale na to čtení teď zrovna přečtu jinou, která je vedle. Jsem zde proto, abych byla mrtvá, nemám věk, nejsem žena a to je dráždivé. A teď vám ale přečtu něco ještě trošku jiného. Není to Roman Krištof, takže mu nebudu číst prostě básně o něm. To má prostě blbé, ale... Romane, nejsi tady někde? Romane, prostě. Dobře, já přečtu nějaké hitovky, které zabudovaly na indických festivalech. Jo? To by vás mohlo pobavit. Prostě když byl covid, tak já jsem se zapojovala do různých mezinárodních festivalů a takové specifikum jsou indické festivaly. Jo? Není v tom žádné duchovno, oni na sebe pořvávají takovou zvláštní angličtinou a neřeknou vám, kdy čtete, jo? Ten festival má 4 hodiny, každý čte jednu báseň, tak představte si, kolik je tam lidí, jo? Se bála jít vyčůrat, jo? A pak jsem si řekla, že už to nebudu dělat, ale tato báseň třeba byla oblíbená. Duše nemá gender, jsem něco mezi mužem, strojem a planetou, postavím komoru pro duchy a ukážu ti, kde lovit všeru. Vše uvařím ve své krvi. Ostří ztráty, řez lásky. Jsem nahá, bílá, krásná. Je jaro. Nezastavitelný den se dosud rodil chaoticky, jako zamrzlé prsty laskavosti. Je jaro. Křížím se s tebou, avšak nesetkávám kosti, činy, vzpomínky. Cizí jaro. Takové liričtější, že? Už trošku. Ne. A hodně lidí si myslí, že ty moje básně jsou opravdu jak ten deníček, už jsem to trošku naznačila. Tak já vám přečtu dvě, to budete vědět vy, protože jste tady byli na tom čtení a všichni to třeba náhodou poslouchat, že tyto se zakládají na pravdě. Jo? Takže první. Můj gynekolog vypadá jako řezník. Vytloukání klínu klínem. Tak to opravdu, já jsem jako chtěla jít na nějakou preventivní prohlídku a zjistila jsem, že prostě sehnat si gynekologa, že to je prostě magie. A tak jsem si říkala, že jo, tak prostě to je jedno, že jo, tak prostě preventivní prohlídka, půjdu ke komukoliv a to jsem teda jako neodhadla, jo. Protože jsem k tomu byl nejdřív jako volný a ten byl volný z určitých důvodů, no. Tak. A pak tady mám takovou taky jako, která jako funguje jenom na českých čteních, jo. A to je to místo pozdravu ráno z peřiny utrousí. Máš ráda Hornbach? No, tak si, jo, někdy je to jako zábavné, jindy ne. Ale jako... Ráda bych podotkla, že opravdu v zahraničí Hornbach nefunguje. Přitom si myslím, že Hornbach je jako v téměř každé zemi. Ale někdo prostě... Někoho to baví víc a někoho míň. Dobře, a ještě něco přečtu, nebo už ne? Jo. Zamilovat se, vyzvrátit samu sebe. Zápasy v zastavení tepu a vědomí závratně vysoko. Zamilovat se, otevřít muže nožem.
Já jsem rád, že jsi zmínila Hornbach. Já nevím, jestli to můžu prozradit, ale tvá kniha měla několik názvů, několik editorů, měla takovou určitou historii. Se vždycky v Hostu ty knihy přeeditovávali a dokonce Honza Balaban musel několikrát přepsat, takže já jsem hrozně rád, že si tu martyrium tady ve Větrných mlýnech nějak vydržela. Ale můžeš prozradit ty názvy těch sbírek? Že jeden se mi nesmírně líbil, ten bohužel nevyhrál. No, to mě nahrál tady. To prostě mělo se to jmenovat Miluju tebe a Hornbach. Ale prý prostě to není jako dostatečně vypovídající a prý to ani nebylo vtipné, no, tak jsem nakonec nechal udolat, no. Mně to právě připadalo velmi dobrý, protože Jana i v těch svých performerských akcích spojuje právě takovou tu prostě, dneska by se řeklo, ezoterní polohu, která je samozřejmě poklesla, že jo, a my žijeme v racionální době, tak těžko se to nějak uchopuje s takovou velmi aktuální, civilní až angažovanou polohou, přitom tu angažovanost odmítáš, ne, to jsou tvoje paradoxy, kterou tu poezii klenou do jakousi oblouku velmi úzkého, fragmentového, ale mě by jenom zajímalo, ty jsi měla určitě i k tomu Hornbachu, který tam pořád zůstal, tam je nějaká, myslím, jedna nebo dvě básně o tom Hornbachu, že jo? No, to jsem to teďka četla, ne? No, ale ještě jedna? Ne. Jenom ta jedna, jo, jo, jo. A chceš to prozradit úplně? Tak to prozrať. No tak protože Petr Čichoň se jednou probudil. Je takhle, tak chceš prozradit. No. Ne, tak já to řeknu, já můžu to říct. No tak to řekni ty. Ne, můj společník z architekti, že on strašně rád chodí do Hornbachu a nás jednou probudil dopoledne po nějaké pařbě a byl zrovna v Hornbachu a tak to Janu překvapilo. Já jsem říkal, co děláš v Hornbachu? On říkal, já se bavím i v Hornbachu. Já si myslím, že tam právě Jana chytla určitou polohu mužské identity, že zkrátka někteří muži prostě milují Hornbach, milují ty šroubky, jo, a to je asi pro ženský svět naprosto nesrozumitelná věc. Pro mě teda taky, jo, ale cože? Hlasy z publika. Ne? Doba se změnila. I ženy milují Hornbach. Aha, tak to jsem nevěděl, Josefe, děkuju. Je to docela možný, že to je i takhle, no. Nicméně my jsme to takhle jako vnímali, takže vznikla tady tato báseň asi, no. Já jsem si právě představil, že bys mohla dělat nějaké performerské akce před tím Hornbachem a před Já jsem taky chtěla, že jo, no, ale to prostě nevyšlo. No. Tak ta jedna báseň možná bude stačit na to. A můžu se tě zeptat, co teda znamená přesně to neutečeš, to může mít samozřejmě mnoho významů, to zní trošku děsivě, ale co to má znamenat? No tak, že to je přesně ten jako mnohoznačný název, který je lepší jako nevysvětlovat. Ale tak dobře, tak co to může znamenat? Tak jako prostě, tak jako... Se na to tak dívám, tu obálku, tak je to nějaké fátum možná, nebo jako, že prostě něco, co se má stát, tak se stane, nebo no taky prostě, no je to takové fatalistické, si myslím, když se na to teďka tak dívám. No co přesně to mám znamenat, nevím, ale já vám to vysvětlím. Jo. Totiž já jako, když píšu, tak já se jako nezatěžuju takovýma hloupýma otázkama, jako co to má znamenat. Jo. Když dělám teorii, tak vím přesně, co to má znamenat. Mám to přesně vyargumentované, mám tam pod tím jako ten dlouhý seznam, na co se odkazuju. Ale když píšu, tak to neřeším. A neutečeš mi přišlo dobře enigmatické. Možná bys ještě mohla říct, že vlastně tvůj polský překlad... Ano. Řekni to. Můj polský překlad se jmenuje stejně, já už jsem pak nevěděla, jak to mám doprčit pojmenovat. Tak jsem to pojmenovala stejně jako polský překlad. No a ten název jako vymyslel můj přítel, který se tak zřejmě cítí ve vztahu ke mně, tak jsem to použila. Já jsem to trošku vnímal, jak jsem mluvil o tom střepu, o těch střípcích, o tom, o té, jako ne jak by řekla Sapfo perla, ale jako střep, který má ostré hrany. V těch básních se objevuje... Tak je to statement, že jo, neutečeš, jako... Se objevuje i jako prvky násilí.
A můžeš se teda třeba i na toto téma nějak vyjádřit? Tam máš celkem dost brutální věci. Tak co kde je tam násilí, tak pojď. Otevřít muže nožem třeba. Tyjo. Jo, mi to přijde zrušující celkem, no. No. Já jsem si něco vypsal, takže... Tak povídej, no, co jsi vypsal? Jenom toto. No, dobře, takže je tam toho víc, ale není tu Roman Krištof, pardon, já jsem se přeřekla. Tak, jsou tam jizvy, jsou tam stigmata, jsou tam... Jo, jsou tam... Třeba jakoby, že jo, tady je třeba nějaký text, já ji nevím, co tomu říkat básenu. Nasedneš na smrt, je horká a létá, sám si strhneš kůži, cejchu vstříc. Prostě, že jo, tak to je, no, tak... Že jo, lidské emoce jsou velice komplexní, že jo, jsou tam romantické úrovně, je tam agrese. Že po něčem toužíme, že něco chceme, tak je to vždycky smíchané. A já jsem jakoby nabyla pocitu, že když obzvláště ženské autorky píší o této tématice, tak jsou takzvaně vanilkové, že říkají, ach, přiletěl pták a orosil mě, nebo něco v tom smyslu. A, to si hned zapíš, to je dobrý. Ne, to je copyright jako Anna Luňáková, jo, která mi to řekla předevčírem, tak já jsem to teď použila. Já jsem korektní, jo, takže možná to neřekla tak, ale přibližně. Jo. A tak já jsem si řekla, ale že to vlastně jako, já tak psa, jako, že to mi... Něco, co tam jako chybí, že jo? Že v té ženské zkušenosti, protože hold, mám to ženské tělo, tak jsem se rozhodla se k tomu jako vztáhnout a jako přiznat si to a říct si OK. A tak to není, jako, já jsem romantická, já jako, že jo, mám prostě takové ty chvíle, kdy se rozplývám nad tím prostě motýlkem na louce, jo? Ale zároveň je tam i ta trošku jakoby brutálnější, nebo ty můžeš říct jako perverzní stránka, jako toho, té agrese, že jo, ženská agrese prostě je reálná. O tom nepochybuju, to je jasný, ale přece jenom si myslím, že ses vlastně vydala na takovou cestu pojmenovat nebo vytvořit novou, nebo je to nějaký pokus o autentičtější polohu milostné poezie, která fakt od doby Jaroslava Seiferta se velmi, velmi obtížně píše, jo. Všimněte si toho, v současné poezii moc lirických básní není a pokud, tak jsou spíš temné, takže, nebo brutální a řekl bych i lehce nekorektní. Považuje se za korektní autorku, myslíš si, že už vybočuješ z jakési normy? Já si myslím, že jsi tak těsně na hraně, že jsi vlastně jako přijatelný pro ten establishment částečně. Myslím si, že ne, jako pro host, že jo, přijatelná nejsem. Teď jsem nemyslel host samozřejmě, ale třeba pro A2, nebo pro takové. Jak vlastně je vnímán ten diskurs feminismu a tvé poezie nějak? Ale myslím si, že je opravdu velký rozdíl mezi tím, jak je to vnímané u nás a jak v zahraničí. Řekla bych jako rozhodně diametrální rozdíl, kdy jako... Tady jsem vnímaná právě jakoby přes jako určité síto. Jo, samozřejmě, ta moje poezie dá se říct, že je antiintelektualistická. Je taková záměrně, protože jsem prostě intelektuálka. Takže je to jako způsob, že jo, pro mě určitého osvobození. Ale u nás to úplně vnímané není. Zatímco v tom zahraničí je to víc jako přijímané tak, že to je prostě promyšlená nějaká strategie. Je to poměrně zajímavé, protože si myslím, že ty překlady jsou prostě překlady, že to nemůže chytnout třeba nějaký trochej nebo prostě věci, které já tam mám. A jako jemné hrátky s jazykem, které asi možná jsem to zrovna nepřečetla ty nejlepší příklady, jo, ale jako jsou tam. Myslím si, že v tom překladu to zaniká, ale opravdu jako v zahraničí jsem jako mnohem víc čtená a mnohem, myslím si, ale tak jako v rámci poezie to dám jenom tak do úvozovek, jako úspěšnější. Nevím, jestli jsem odpověděla nějak. Jana skutečně má neuvěřitelné množství překladů celých knih, já nevím, snad i do
nějakých indických jazyků, že jo? Do češtiny, do hindy. Litva a tak dále. Ale vím, že tvoje kniha v Polsku neutečeš, že tam vyšly nějaké recenze. Dost recenzí, to by možná stálo za to nechat přeložit a nějak to publikovat. Co psala polská kritika o tvé knize? Co předpokládám, že to je vlastně výbor tady z této knihy a ne tak úplně, ujedí. Je to vlastně jako výbor z toho všeho, co jsem napsala, přičemž tam prostě velkou část tvoří tato kniha, protože jako každý autor, že si myslím, že to, co jsem napsala teď čerstvě, je lepší, než to, co jsem napsala předtím. Což je samozřejmě totální jako mýlka, ale nedokážu se z této pasti osvobodit, takže je tam hodně z této knihy. A je to zajímavé, ano, měla jsem si nějaké jako pozitivní recenze, ale vlastně nejvíc tak sebe, takové, v rámci toho sebebičování si nejvíc pamatuju tu jednu negativní, která jakoby tvrdila, že v rámci feminismu to nepřináší nic nového. To otázka je vůbec feminismus. To je strašně, strašně zajímavá poloha, protože... A teď nás přeruší v tom přímém přenosu. No. Já bych se chtěl zeptat, abychom to trošku ještě víc... Abychom to víc jako okořenili. Kde jsi všechno četla svou poezii? Četla jsi v nějakých BDSM salonech nebo na nějakých zajímavých modních přehlídkách, pokud si pamatuju, že jo? Mohla bys o tom něco povyprávět? Já si myslím, že máš jako v tom trošku divočejší představivost než ten reál. No, tak BDSM salon, jako na co narážíš? Měla jsi nějakou burleskní prostě přehlídku, že jo, módní, pokud si pamatuju. A jo, tam to. No tak jo. Ale jsou to pro mě takové spíš jako takové ty fragmenty, ty střípky. Jako ano, četla jsem v rámci třeba... tam jakože valentýnská akce, byla to přehlídka nějakého dekadentního spodního prádla, kde jsem četla. A to je pravda, možná to zapomněla málem. A pak jsem, a co jsi říkal to druhé? Já jsem to jen takhle střelil, protože si pamatuju tady tuto přehlídku, ale jsi si četla v nějakých, vím, že tuším, doufám, že se teď Ivan Verniš nenaštve, ale tuším, že Ivan Verniš četl, že jo, v bordelu, pokud vím, někdy v Olomouci, jo, tak jestli si něco takového jako zrealizovala, jestli si četla v nějakých pikantních, v nějakém pikantním prostředí. Já se trošku poleju. Jakoby... Tak asi větrné mlýny musí něco uspořádat ještě. Já si myslím, že jako to jsou různě blbé otázky, jo. Jsem četla v pikantním prostředí, no tak samozřejmě jsem četla na divných večírcích a já to prostě tak jako nějak zvlášť nevnímám, no tak třeba dobře, tak já vám řeknu něco, tak asi chceš, abych si řekla nějakou historku, tak třeba jako zajímavá věc, kterou jsem dělala, tam jsem nečetla poezii a četla jsem ji prostě o 2 hodiny později, já jsem prostě performovala, jako vám vysvětlím, co tím slovem performovala, v Bělorusku, v Minsku, v takovém jako muzeu nebo v depozitáři, kde byly Stalinovy sochy ze všech stran. A já jsem tam dělala tu věc s tím starobabylonským textem a rozdávala jsem tam testy na pohlavní nemoci a tak. Tak to si myslím, že bylo celkem jako i na mě trošku pikantní a ještě bych jakoby doplnila k té situaci tehdejší, ono už je to taky jako 4 roky zpátky, že to vůbec nemusí být teďka relevantní, ale v té době tam přišel takový velmi, velmi solventně vypadající člověk z české ambasády a říkal mi, jo, já už teď budu muset jít, ale prosím vás, já, nebo prosím tě, už mi možná i tykal, a říkal, no, ale kdyby tě, lomeno vás, jako unesli, tak tady je moje vizitka, ať volej nejdřív mě. Tak to třeba jsem vnímala celkem pikantně, nic se nestalo, bylo všechno v pohodě, ale pojistil si to.
Teď jsem třeba měla taky shodou okolností jako akci v rámci jakéhosiho festivalu Hrůzy, což byla dekadentní akce v Sýpce v Buštěhradu, kde všechny, byly to, byla to vernisáž, tam byly obrazy, a pohoštění se podávalo na rakvi. Docela dobrý. Já jsem teda nepřišla to, že to je rakev až z fotek později. Jo. A tam jsem dělala takovou akci, že jsem na sebe, tam byli jakoby lidé, a já jsem měla dětské tetování a říkala jsem jim, ať to na mě jako nějak umístí, ale že to se normálně, že pokud máte děti nebo co to pamatujete, to se tak jako musí aktivovat vodou. A já jsem jim říkala, že to, že jako, aby teda se do toho mohli zapojit, tak to musí jako aktivovat slinama. Jo, takže to je takové pikantní, to jsi chtěl slyšet? Jo, mě teď jako právě napadlo, že o těch asi, o tom pozadí těch básní se asi velmi špatně veřejně mluví, ale možná by se o tom dobře psalo. Mě teď napadlo, že by bylo dobré, kdybys možná ty své vzpomínky nebo jakési události jako sepsala třeba i prozaicky, velmi lapidárně, zase střípkovitě. Některé znám, takže vím, že by to možná mohlo čtenáře zajímat, a bylo by to zvláštní. Ale já se obávám, jestli už je nenudíme, co nedáme třeba buď nějaké čtení nebo nějaké otázky z publika, co už teď kecáme dlouho. Dobře, tak asi pravděpodobně, Pavle, že jo, otázky z publika dejme. Proč jste si slíbil, že vypijete ty dvě láhve? No, protože já jsem tady už přijela včera díky větrným mlýnům, za což jim velmi děkuju, a pila jsem tady víno z baru a bylo mi pak hrozně zlé. Dobrý večer, děkuji za originální večer, kterého jsme svědky. Chtěl bych se zeptat, možná je to otázka taková standardní, ale kde jsou vaše uzlové umělecké body vývoje? Odkud, kam se to pohlo, že jste dnes tady? To je náročná otázka, já se nebudu polívat, jo, ale napadlo mě to. Tak jako tak drobně, jo. Jako to jsou prostě takové ty otázky, kdy si pak říkám, to je báječné, že se o mě někdo tak zajímá, ale co si mám teď rychle vymyslet? Tak, dobře. Takže myslím si, že uzlové body bylo třeba to, že jsem vyrůstala na takovém jako relativním maloměstě, velmi konzervativním, a velmi brzo jsem se dostala k mnohým literárním zdrojům, které možná nebyly vhodné pro můj věk. A ještě teď to jako navážu, už vím, co mě formovalo. Moje sestra, která je o 11 let starší, tak mi pustila, když mi bylo 12 let, film Crash od Cronenberga. Viděli jste to? Je to o lidech, které vzrušují dopravní nehody. Nepouštějte to svým dětem, myslím, že to není úplně dobré. Jo? Nebo se z nich stane něco, jako jsem já. Jo, dobrý den. A když jsme se tady potkali takhle v soukromí, já bych se rád zeptal, tady padla zmínka na tu korektnost a tu vaši hranici, tak co jsou ty věci, které už vaše autocenzura ven nepustí? To je taky výborná otázka. Já myslím, že bys mohl přečíst tu báseň, kterou jsem nedala do té sbírky. Jako myslíš tady? No. Ne, já totiž mám od Jany několik variant knihy, takže první byla Milenec o milenci, Štěpán s otazníkem, ten už patří do rodiny. Ale tomu asi nebudete rozumět. Právě proto si myslím, že by měla Jana napsat ty vysvětlivky. No tak ta vysvětlivka je to, že to by byla ta třetí báseň jako ze života, ale ten člověk, o kterém to je, jako řekl, že vlastně nechce, aby to existovalo.
Takže to je třeba ta míra nebo ta hranice, kdy vím, že to je někomu nepříjemné, tak to slyšíte jenom vy tady. Jo, a za vás? Tohle bylo s ohledem na ostatní a s ohledem na sebe? A pro mě jsou hodně důležití ostatní. Co vás baví na dekadenci? To je výborná otázka. Já vlastně slovo dekadence používám proto, abych vymezila určité území. Samozřejmě jako jsem si zcela vědoma toho, že něco jiného je dekadence, jak si ta původní, konec 19. století, něco jiného, takzvaná neodekadence dnešní, která si myslím, že je do značné míry vyprázdněná, ale jako referenční slovo, když se chceme zorientovat, tak si myslím, že to pořád funguje. Takže ne, nemám k tomu žádný speciální vztah. Co mě na tom baví, asi mi to vzrušuje nebo tak něco. Věnujete se akčnímu umění, performance, poezii. Jak se vám to prolíná, jak tu poezii vkládáte do toho výtvarného a pohybového a akčního představení, protože tohle je čtení a ne všichni vás znají při akci. Jak asi to tam jako probíhá, jak to dáváte dohromady, jestli se na to nějak zásadně připravujete a do jaké míry improvizujete? Já moc děkuju, to je úplně nejlepší otázka, jako kterou jsem mohla dostat. Je to tak, já jsem už jako před nějakou dobou napsala jakýsi statement nebo vysvětlení, že ta performance je pro mě živá poezie a samozřejmě tak jako metafora. Pro mě je to tak, že já jsem začínala jako básnířka. Třeba jsem psala jakých 12 letech, to vás vůbec nezajímá, ale je to tak. A potom, když jsem přemýšlela o možnostech autorského čtení, tak velice... Neměla jsem žádný speciální vliv, ano, prostě mám za sebou gymnázium, prostě maturovala jsem z výtvarného umění, měla jsem celkem osvíceného učitele, takže jsem znala i tyto trendy, ale velice okrajově v té době. A prostě jsem chtěla dělat autorské čtení nějak jinak. To ostatně vidíte i dneska, já jsem si říkala, jako já chci, aby to bylo pro ty lidi zajímavé, protože já, když se představím samu sebe, že sedím v tom hledišti, a vím, jak je, jakoby, ano, lehce ztrácím pozornost, takže chci, aby to bylo zajímavé, chci, aby to bylo pro vás zajímavé. A vlastně tímto způsobem jsem se dostala k akčnímu umění, lomeno performanci, lomeno performance artu, skrze literaturu. A po nějaké době se to, dejme tomu, osamostatnilo, pak jsem to studovala tady na FAVu a zjistila jsem zajímavou věc, že máme u nás poměrně dlouhou tradici, kdy to výtvarné umění bylo s literaturou provázané, která z toho, co vím, se fungovalo to, dejme tomu, do 60. let, jo, všechna přijde jako kolář, jo, nebo nechcete dělat přednášku. Dneska to vypadá tak, že jsou to rozdílné obory, které spolu příliš nespolupracují. Takže moje opravdu zkušenost je to, že jsem pokoušela se to různě dávat dohromady, ale ta zpětná vazba je taková, že když jsem dělala nějakou performanci v rámci literárního čtení, opravdu teda jakoby akci, živou akci, která je jakoby víc než v tom, že tady, jako s čím si tady hrajeme, že na sebe občas chrstnu víno, že jo, tak to je zábavné, ale tak nic zvláštního to není. Když jsem dělala něco jakoby výraznějšího, tak to vlastně to literární publikum na to není zvyklé, považuje to za cosi prostě bizarního. Ovšem, úplně stejně to funguje naopak. Takže když v rámci toho, jak já se pohybuju na té performance scéně, jsem se snažila do toho implementovat opravdu čtenou poezii. To zvláštní, že nám chybí tedy ta provázanost. Ano?
Omlouvám se za doplňující otázku, teď jste mě zase jakoby v tom pozbudila vy. Je to výtvarný divák, je to literární poslucháč a je tam ještě divadelní divák. Vy, mám pocit, skládáte tyto tři dohromady a zůstává tam ten primární divadelní divák. Jak vtahujete toho diváka do té hry, protože to je moje umění, že já mažu ty hranice mezi výtvarnem, literaturou a divadlem. Jak je vtahujete, jak s nimi spolupracujete, jak jste schopná vytvářet představení, které je nečekané, improvizační a zároveň tam nejste už sama? Taky skvělá otázka. Určitě si o tom můžeme popovídat potom v zákulisí, že vlastně jakoby, myslím, že to je už hodně specifické, že nechci jako vás všechny tím zatěžovat. Vy jste se i předtím ptal na to, množství improvizace. To, co jste tady jakoby řekl, ta provázanost mezi literaturou, výtvarným uměním a divadlem, tak to je třeba něco, co jsem dostala prostě jako jakousi cenu v rámci Next Wave, přesně za tady toto překračování hranic. Pro mě je to tak, že já zásadně improvizuju, ne ovšem v tom divadelním slova smyslu, já si opravdu jako ty věci nepřipravuju, mám nějaký jakoby koncept, nápad a ten naplňuju. Míra opakovatelnosti se u mě blíží nule, takže jako nevytvářím představení v tom divadelním slova smyslu a to téma mě dráždí natolik, že jsem o tom napsala disertační práci. Jo, a já bych se rád zeptal, čistě typem, jako nepůsobíte jako úplně extrovertní člověk, tak jestli je to pravda a co vám jako dalo do života jít prostě se svou tvorbou jako a tím vnitřním životem jako ven? No, tak nevím. Budu o tom uvažovat, když mi dáte na sebe kontakt, tak vám někdy pozdě v noci napíšu tu odpověď. Jsem strašně zmatený jako z otázka, kvůli které mě hrozí, že dostanu odpověď pozdě v noci, na což se těším. A jak do tohohle, jde to polití v jiném? Já jsem na začátku říkala, že když se zeptá Petr na blbou otázku, že se poliju vínem, no. Si myslíš, že to není blbá otázka, že se spolu, že to no, je, ona je až moc dobrá, že je blbá, že jo. No tak co mi to dalo, jak to mám teď vymyslet v sekundě, když to nevím. Mám donést ještě pivo? Chcete půjčit červený? Tady ještě pan, ten se ještě neptal, tak já dám přednost, ano? Děkuji. Dobrý večer, ano. Děkuji za čtení. Dobrý večer. A krátká. Měli jsme včera spolu moc krásné setkání, takže jsem ráda, že tady jste znova. Máme nakročeno. Slyšeli jsme, vnímali jsme. Je to nějaký status quo? Jak dál? Kam dál? S kým dál? A vůbec, jaké jsou záměry? Děkuji. A hodně štěstí. Já jako děkuju. Já jsem nerozuměla tomu, jaká tam byla otázka. Jak dál? Co dál? No to se uvidí. Tak. Já začnu s varováním, když tak si připravte celou láhev, protože tohle se může dopadnout všelijak. A co byla vaše první báseň, lomeno první báseň, kterou si pamatujete? To si pamatuju, to je dobrá otázka, Petře, ty málo piješ. Takže já jsem napsala, protože jsem na sebe to vylila, že jo, všechno. První báseň, která není taková ta dětská. Já si pamatuju, že jsem psala někdy v druhé třídě o nějaké ekologické apokalypse, že jo, tehdy mě s tím vyhodili, dneska bych byla prostě jako top trendy, jo. Ale pamatuju si, že jsem byla ovlivněná Jacquesem Prévertem a že jsem psala jako o pocitu, jaké to je být jako pták v kleci. Tak taková prostě nějaká jako taková jakoby trapná báseň, ale pamatuju si to
Nedoslovně, ale no. Ale jakože se vás zajímá moje juvenilní tvorba, haha, tak určitě, že sbírka Čichat oheň, tak to jsou věci, které jsem psala. Ono to vyšlo v roce 2012. 12. Jo. A jsou tam věci, které jsem psala třeba jako 10 let, takže v rámci 10 let. Chtěla bych být ptákem volná jako on. Něco, nevím. Ale první báseň, první dvě vím, ne? První dva řádky vím. Já bych té sbírce chtěl říct, že ona trošku zapadla. Slyšíme se? Ona ta sbírka trošku zapadla, ale je fakt vynikající. Myslím si, že bychom ji v 90. okamžitě tiskli. No, ale to asi nemyslím, že to je pochvala, jo? Já si myslím, že ano, protože ona je velmi metaforická, vlastně je to klíč vlastně jakémusi čarodějnictví Jany Orlové. Dobře, ale já jsem ji napsala prostě trochu později, no nic, máte nějaký? Mám dvě otázky, jsem zvědav, která bude tím polítím. Ta první... Můžete si mě i přijít polít, jo, kdyby ne, někdo díky. Chtěl. Tyže ty už jistě. Jsem odepsala, jo? Pojďte na pódium, pojďte mě polít všichni. Takže no. Otázka zní, píšete básně pod vlivem alkoholu, myslím, nebo nějaké látky, a pokud ano, která byla, kdy to bylo poprvé? To je ta první otázka. A ta druhá, vy jste krásně... Já odpovím na tu první, protože bych výborně. Na to mohla zapomenout. Jo? Ne. Protože nejsem schopná, protože když jsem opravdu pod vlivem, tak si užívám ten vliv. Výborně, děkuji. A ta druhá otázka, vy jste nakousla krásně báseň a ty jsi říkal, teď by měla začít ta improvizace. Improvizujete s textem, že se prostě postavíte, nevíte, co to bude a najednou to frčí a lítá a vy objevujete něco, co jste nenapsala, co teprve vzniká, co tady teď je. Co právě meze mojí extroverze. Ne. Já toto dokážu udělat v takovém tom jako předjazykovém prostředí, což je pro mě ta performance. Takové to, že jsem jako na určitém místě tady a teď a vlastně dělám ty věci z okamžitého popudu, bez hereckého školení, bez toho, že bych to měla nějak prenacvičené, byť fragmentárně. To je pro mě jako něco jiného. Já když jako začnu přemýšlet, tak pro mě tam opravdu ten intelekt jako funguje hodně. Takže nesměj se, Kristo, jo. No a když nepřemýšlím, tak performuju a zkoušela jsem to, vím, na co narážíte, ne. To nefunguje, tady někdo říkal, že jak vypadám jako introvertně, tak to prostě ne. Kdy došlo vlastně k tomu, jsem jako přelití od, jako pro vás to jako normální, jako z těch normálních básní do těch jako více takových jako že dekadentních bych to nazval. A druhá otázka k tomu navazující, stává se vám, že si pojďte na ty své starší básně, jako že sám přelívají jako i vtipně do těch jako dekadentní, protože kdyby se to vložilo do prostě té sbírky, tak by tam taky fungovaly. Vys, toužila jsem být ptákem v kleci. Tak jo, já se vám s něčím svěřím. No. Tak já, když si čtu jako staré básně, a hodně staré teď myslím, tak mám občas ten pocit, jako, jak jsem tehdy psala skvěle. To bylo super. Teď píšu na hovno, že jo. Ale tak, teď vážně, jo, vy jste se chytl té dekadentní linie, já si myslím, že to je fajn, ale zároveň já si myslím, že je dobré ty věci, které píšu, vnímat jako na té úrovni, že jsem fakt člověk, který má tendenci přeanalyzovávat. Hodně o těch věcech přemýšlet. Proč si myslíte, že mají ty texty čtyři řádky? No, protože to proškrtávám, až zbydou jenom čtyři. Proč mají dvě? No, tak protože to už jsem vyhodila všechno, že jo? Já o tom jako vlastně jako extrémně přemýšlím a až příliš. Takže třeba, že jo, prostě Milan Ohnisko, můj editor, říká, že jsem jediný básník, kterého znám, jako který jako by škrtal víc než on sám, jo.
Takže abych se vrátila jako k tomu tématu, no tak myslím si, že všechno má svoje místo. Takže to, co jsem psala, prostě když mi bylo 20, mělo místo v době, když mi bylo 20. A když bych si s tím někdy v budoucnu chtěla pohrát, tak možná, ale nepovažuji to za pravděpodobné. Ale dík za dotaz. Mimochodem, mě by to zajímalo jako z publika, protože tady vím, že jsou tady nějací autoři, básníci. Máte to taky tak, že máte občas takový ten pocit nebo takový ten záchvěv jako pocitu vlastní geniality, když se díváte na ty svoje staré texty, ale trvá to jenom první přečtení. To druhé už je jako, to už nebylo dobré, ale tak ten první, takové to ach, to jsem napsala já. A já to občas mám, no. Tak jestli na to chce někdo reagovat. Přesně tak to mám a pak zalezu do rohu, aby to přešlo. A ta další otázka je taková technická. Dělala jste nebo seznámila jste se s dialogickým jednáním s vnitřním partnerem? Ano. Je to pro vás technika, která by vám něčím jako otevřela ne. prostor? Ne. Jaká technika vám v tomhle pomáhá? Jaká, kterou jste prošla, literárně, výtvarná, divadelní, vám v tomhle dělá největší radost? Sex. S jakým partnerem? S dialogickým, víš, jste vyskočil. No to... S dialogickým partnerem. To je úžasný termín. A to ukončíme. Dialogické jednání s vnitřním partnerem. To jsi sám, chápeš, Petře? Sám ze sebou. To by se mohly jmenovat ty vzpomínky dialogičtí partneři. Poslední dotaz, co? Jestli někdo má. Dáme poslední. Chcete ještě někdo něco? Nebo už budeme pít všichni? Poslední dotaz, buď z publika, anebo ze strany Petra. Ne, já bych chtěla, aby se mě něco zeptali, tedy dvě výjimečné osoby, které přišly, moje spolužečky ze střední. Chcete se mě na něco zeptat, Šárko, Marfo, co? No, zazdílet nějakou historku třeba o vagíně, jestli to chceš zopakovat. Řekni tu historku o vagíně, to bude dobré nakonec. Víš jakou, ne? No vím jakou, ale nejsem si úplně jistá, jestli to jsem teďka schopná nějak interpretovat. To dáš, pojď. No. No, nás se ptal minule teda Janin přítel, jaká byla Jana na gymnáziu. A já jsem říkala, že vlastně mám na ní jako nejvíc jednu vzpomínku, kdy... nás jako všechny zaujal a překvapila právě svojí poezí, nebo já nevím vlastně, jaké bylo tady nějak téma, ale vím, že to byla hodina angličtiny a měli jsme si každý jako připravit nějaký, já nevím, úryvek, jako co kdo dělal prázdnina nebo něco takového a vím, že Jana tehdy překvapila všechny svou básní o své vagíně, jak se rozvíjí jako růže. A já si to nepamatuju, jo, ale vlastně mi to přijde dost pravděpodobné. No, to mě teda jako nejvíc odkylo v hlavě. A potom, mě se tady celou dobu teda jakoby v hlavě jeden dotaz mi tam pořád zůstává, ale to bude asi ze série asi hodně špatných dotazů, tak se omlouvám. Mě zaujala ta tvoje báseň, stávkovala bych pro análně uspokojení pro všechny. A no. Já jsem nad tím jako teda přemýšlela a asi bych k tomu právě potřebovala nějaké nakopnutí, nějakých těch řádků, pár řádků navíc, tak jestli by to bylo možné nějak... Šárko, tak pro tebe, jo. Tak i jsou věci, které mají obě pohlaví společné. To je ta rovnost. Anál mají všichni, že jo, no. Jo? Dobrý? Vážení přátelé, děkuji, že jste přišli, moc vám za to děkujeme a vážíme si toho. A s autorkou můžete hovořit u sklenky vína nebo nějakou jiného moku dole. Děkuji. A děkuji Janě Orlové, že přijela. Děkuji, Ano.